vlastně teď. A Erik nám trošičku usnul. Já jsem si říkal, že ho zbudím trošičku drsnějším způsobem. Tady za chvilku pojede vlak, tak ho navedu do situace, že si bude myslet, že padáme do vlaku, nepálíme. Co děláš, ty? Co děláš, že bude levo? Co je, vole? Tak já se tě se snažil zbudit, vole. Ježíš, vole, pojď. Ty jako tebe prdel, ne? Ty vole, ty jsem se tě snažil... Děláš, jako co tady děláš? Se tě snažil zbudit asi, vole, už půl hodiny, vole. Co tady děláš, vole? Jdem, vole, snad se tady nestalo. Ser si, vole, lentilky, vole, co to jedno. Co z toho, vole? No to jsi nelekl, ne, vole? Jsi jako lekl, jo? Jej, ty děpile, vole. Čau, já jsem Erik Meldík a tohle video je pomsta Čeňkovi za to, že mě probudil v autě před jedoucím vlakem. Tady to je. Tohle je Lenka Kučavíková, Čeňkova přítelkyně, a s ní jsme se domluvili, že nás Čeněk přistihne v posteli, v akci, při dupačce. Domluvil jsem se s Lubem, s Čeňkovým kolegou z práce, aby ho urgentně poslal domů pro foťák. No už jsem ho poslal domů, za zase nevzvědám. Hej, už jde. Už jde. Čeněčku, kamaráde, to ti řeknu, to bude oko. Co to je, vole? Co to je, kurva? Meldík, vole? Co se děláš, vole? Hej, počkej, ne, to je sranda! Čeňku, to je sranda! Co je to sranda, vole? Čeňku, to je sranda! Hej, Čeňku, to je sranda! To je sranda, vole! To je sranda, vole! Ty vole, to je sranda! To je sranda, ty vole! Jo, tak co tady děláš, vole? Mi řekni, vole! Hej, my jsme to... Čeňku, my to... Prečo? Ježíš, vole, točíme to! Jak? Pojď k ryby, vole. To točíme, vole, pojď se sebe. Točíme to, vole. Jak točíte? Ne, co tady dělá? Nešahaj na mě. To je sranda. Ty si nepamatuješ, jak jsi mě probudil v autě, vole? Chápeš, vole? Tohle má být... Máš za to, ty k***t, vole. Tohle má být sranda, jako jo? Teď ti přijde vtipné, do k***e, vole. K***tí, vole. Čau, já jsem Čeněk a tohle video je pomsta Erikovi za to, že s mou přítelkyní Lenkou Kučavíkovou na mě zinscenovali nevěru. Tady to je. Hej, počkej, ne, to je sranda! S Erikem jsme měli dnes na oběd houby. Tohle je Honza, který Erikovi zavolá, bude předstírat, že je doktor, a přesvědčí ho, že snědl smrtelně jedovaté houby. Smrtelně. Abych tomu dodal trochu na důvěryhodnosti, nasypal jsem mu do pití trochu projímadla. Erik je zrovna na florbale, jeho spolubydlící mi půjčil klíče od jeho bytu, takže jdeme nachystat kamery a můžeš se těšit, Eričku. Ano, prosím. Haló? Operátor doktor Bartoš, nemocnice na Františku, to je Erik Meldík? Ano, u telefonu. Váš kamarád, než nám tady skoloboval, tak nám nechal na vás kontakt. Byl jste taky na tom obědě? Cože? Kdo? Čeněk Stýblo, byli jste spolu na obědě před chvilkou. No byl jsem, ale o co jde? No, byli jste spolu na obědě? No byl jsem, o co jde? Byl jste taky Čeněk. No. Bolí vás břicho? Bolí vás břicho, máte nevolnost? Jako bolí mě břicho, ale... Máte pravděpodobně otravu houbami. Cože? Nebojte se, otravu houbami. Co to je za srandy tohle? Máte asi smrtelnou otravu houbami. Cože? Uklidněte se. Co jako?
ještě jednou vám říkám, poslouchejte mě, jestli jste byl dneska na obědě. Co to je za blbost, že co s Čenkem nebo co? Těžkou otrovu hlubami. Hej, to je nejí prdel jako. Ne, není to sranda, uklidněte se prosím. To není prdel. Máte posledních 10 let života, budeme vrtit dělat to, co vám řeknu, tak se uklidněte a spolupracujte prosím, pane Meldíku. Já jsem klidu, jsem klidu. Dobře, uklidněte se, pomůžu vám. Poslouchejte, nemáte náhodou legálního hluba? Nemáme, to už hodněte, nebo co? To, už jedeme, v tom případě. Pomůžeme si automobilu cvikem. Prosím, klikněte si na všichni čtyři, Zaklňte hlavu dozadu. Já jsem klidu, ale co, tak jako, já jim se neslyším jenom chci, prosím. Klikněte si na všichni čtyři, zaklňte hlavu dozadu a zatínejte dávící svaly. Zatínejte dávací svaly a zatínejte tak, jako, že se dávíte, ale ne jako, že se úplně dávíte. Jakže ne? Davte se ale jenom trochu, ne úplně. Prosím, a při každém třetím dávícím reflexu zakopávejte pravou nohu do boku, horizontálně. Co tady? Čus, zrovna čekám na Čenka, jedeme moderovat do Kaskády Solonice na diskotéku a já se mu jdu pomstit za tu jeho blbost s houbama. Posím se mu tak, že domluvím, aby ho na tom jevišti vypískali. Prostě, já budu borec a ho vypískají a nebude vědět proč a bude si myslet, že je špatný kluk, prostě. Takže tady. Tak co, kule, vole? Čest kule hlav, pojď, jedem. Jsem nervózní jak prase! Jejím úkolem bude svést svým sexy tancem. Konečně přichází chvíle.
chvíle pomsty Erikovi, vole, za to, co mi, vole, spáchal. On usnul a to se měl stát. Zaber to, zaber. A teď bude pikat! Pikat! Ten kluk bude pikat! Pojď za mnou mikro! Pojď za mnou mikro! Pojď za mnou mikro! Máme tady Erika v kokonu! Kdy se zprobudil Dej to džolu! Ej, co děláš, vole? Šlehačka, nefakčí! Jebat! Voda fakčí! Eriku, pamatuj si, jak jsi mě napadl na té diskotéce? Pamatuj si, na té diskotéce, jak jsi mě napálil? Ty vole, nemůžeš nic vidět, vole! Takže čau, já jsem Erik Melník a tohle je pomsta Čeňkovi. Já se tak těším. Tohle je pomsta Čeňkovi za to, jaký mi dělá pomsty. Většinou mi tam dává smrt a tak dále, mně se to přestalo líbit. Tohle je Pavel. Čau. A Pavel bude hrát stopaře. A hodně tvrdýho stopaře. Všude jsem nasadil kamery a Čeňka dostanu do fakt schýzy. Zaslouží si to. Jdeme na to. Za chvíli jedeme s Čeňkem do Liberce moderovat a Čeňek neví, co ho bude čekat. Hele, stopař, zastavíme? Stopař, vezmem ho? Ty vole, dobrý skutek, bude prdel, bude prdel. Vole, to je nějaký zevlák. Bude prdel, vole. Ježíš, co to je za jouda. Zdravím, jedete na Boleslav? Na Liberec, to je Boleslav, ne? Jo. Jak to si stopuješ? Tak je to zadarmo, že? Jak se jmenuješ? Pavel. Erik Čeňek. Stáme za tím barákem, vole. Co je, vole? Zatoj za tím barákem, drž hubu, vole. Zatoj za tím barákem, vole. Tamhle, ty vole. Co čumíš, vole? Co děláš, vole? Drž hubu, vole, zatoč se za tím barákem, vole. Tady za tím barákem zatoč, ty vole, tam je ulice. Dobře, vole, v klidu, ale jo, v klidu, vole. Ty vole, drž hubu a zatoč, vole, nebo mu střelím hlavu. Už zatáčím, vole. Zatoč. Zatáč hubu. Zatáč hubu. Tady zastav, vole! Zastav, nebo ti ucím palici, vole! Klid, jo, klid! Dělej, drž hubu, vole! Chlape, klid! Drž hubu, vole! Říkám, drž hubu! Stoj! Vystupte, vole! Oba dva vystupte for frame, vole! Co je, tamhle, vole? Tamhle! Dělej, vole! Už buď v pohodě! Akej, vole! Drž hubu, vole!
Drž hubu! Hej, co chceš? Řekni nám, co chceš. Drž hubu, vole! Řekni nám, co chceš. Běž, vole, kupředu, vole, stůj! Stůj, vole, co chceš? Pojď sem, vole, pojď sem, vole. Zavřete oči, vole. Zavřete oči. Co je, vole? Zavřete oči, vole. Ty vole, dělej, vole, tyka, vole, slikni si, vole, bundu, vole, dělej! Slikni si tu bundu, vole! Jo, dělej! Co je? Nech nás, vole! Co děláš? Dělej, vole! Mikinu, vole, dělej fofrem, vole, co děláš, ty vole! Ty vole, v kinu, ty to drž, vole! Co děláš? Dělej! Slikni si tu mikinu, vole! Slikni si tu mikinu, šálu, vole, kaho, ty dělej, vole! Chceš peníze nebo něco? Ty vole, drž hubu, vole! Co drž hubu, vole! Drž hubu, nebo ti ustřím hlavu, vole, dělej! Čeňku, fofrem, vole! Dělej, vole! Dělej, vole, drž to, vole! Drž to, vole! Dělej! A co chceš, jo, tričko, vole, si sundej! Tričko! Dělej, kalhoty, vole, dělej! Drž to, vole! Dělej, vole! Kalhoty, boty, vole, všechno, vole, dělej, sundej si to, vole! Fofrej, nebo ti ucím hlavu, vole! Jo, dělej! Dělej, vole! Fusekla, dělej! Dělej! Dělej, vole! Drž hubu! Ty drž hubu, vole! Tak nám řekni, proč! Drž hubu! Dělej! Trinky, vole! Dělej, dělej, kurva, dělej! Dělej, ty vole, vem ty věci, vole, dělej! Vem ty věci! Co mám udělat? Vem ty věci, já? Vole! Ne, ty tam, stůj, vole! Počkej, vole, čeňku, vole! Dělej, vole! Dělej, co chceš? Drž hubu, nebo čusím hlavu, vole, pojď, vole! Dělej, ty běž kautu, vole! Ty drž hubu a stůj tady, vole, nebo tě zabiju, vole! Dělej, vole! Dělej! To se zimí kilo, já jsem to f***. Dělej, dělej. Dělej, to pomsta! Pomsta, ty f***! Byla to prděl! Co si... Co si děláš, prděl? Co si děláš, prděl? Dělej, už je tady, vole. Ty vole, prdel, prdel, to máš za to, furt vole, smrti mi vyhrožoval, ty p***e. Já nevím, vole, já mám stěrače, p***e, já mám stěrače. High five, chlape. Yes. Ty vole, tam je, vole. Co říkáš na pomstu, vole? Čau! Zdár, já jsem Čeněk a tohle je pomsta Erikovi za to, že nám je minule vyslal vražedného stopaře. Tady to je. Drž hubu! Dělej pinky, vole! Domluvil jsem s Erikovým bráchou, aby mu dal na narozeniny voucher na vyhlíkový let a zajistil jsem tady kamaráda Tomáše, který je zkušený pilot, aby mu ten vyhlídkový let pořádně osladil. Erik nemá absolutně tušení, že jsem tady. Tomášovi jsem dal šumovou tabletu, asi ji dal do pusy, aby mu začala týct slina a aby předstíral, že má záchvat a Erik to asi bude muset dořídit sám.
tady se asi posedem. Vypadá, že Eriček už nám jde na přistání. Ven, jak to otevřu? Jak to otevřu? Jestli mu tady, jestli musíte... Jaký bilet? Jestli mu chcete sdělit zážitky, tak... ...a tohle, ty vole. Jaký bilet? Zvládl to? Já myslím, že je v pohodě. Jsi dobrej? Jsi dobrej? Eričku, ježišmarja, pomstička, ne? Co jen to bylo? Zabiju! Čau, já jsem Erik Meldík a tohle je pomsta Čeňkovi za to, co mi provedl v letadle. Pane! Pane, co je vám? Tady tohle jsou týpci. Týpci, hele. Čau. Čus. Tady mám dodávku, jo. A tady mám prášky na spaní. Extrémně silné. Teďka jdu za Čeňkem stříhat a bude pomsta. Jsi tam C-čko? C-čko? Jo, to je. Ano, prosím. Ano, ano. Ano. Já se pití, jo. Jdu pro týpky. Hej, ticho, ty vole, ticho. Hej, ale je tu jak svině. Kolik jsem toho dal? Asi dva půl, vole. Ještě tu čepku. Jo, přečte, čepi si, ty máš. Sluší mu, dobrý, běž ven, dělej, běž tam, běž tam. Běž sama. Já tady zůstanu, zavři mě. Pojďte, tyhle se stíhnout odloj. Tady spousta lidí už čeká na spícího Čeňka. Je vidět, že lidi mají vkus na zábavu. Tady máme lidi. A zde se nese. Podorloj, jo, hoď. Je to ono. Holky, natočte to, prosím. Natočte. Já ho musím zbudit. Čelej, natočte to. Hopolem. Bože, Čeňka, kde je? Jo, zbudí. Já jsem udal tvoje prášky, ty vole, to nezbudí. Zkus to trošku. No. Co? Vyšel, ale...
Vůbec mi vodka. Ahoj. Nazdar, čendo. Co děláš, ty p***? Je představení. Co děláš, že tak prdele, si děláme co? Jako kam mám jít, vole, co jako to dělám, vole? Ježiš, tě vezmem, ne, konec, dobrý. Tě vezmem autem, ne? Co děláš, Ježiš, pojď s náma. Ježiš, to už je hotový. Kam jdem? Je praskne hlava, ty. Je praskne hlava. Člověk odchází do temnoty. This is my revenge, paranormal prank. Asi na záchod skočím, co? Jo? Jo, jo. Ten většinu nejdeš se vyšlo. No. Tak se už to držím, ty jo. Ty vole, co tam bylo? Kurva. Co děláš? Co je? Ty vole, co to? Ty vole, co to? Ne tam bylo. Ty vole, co bylo? Ty vole, piš! Neprdele! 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 Kde to je? Kde to je? Pišu! Pišu! After last revenge, we decided not to prank each other anymore. I don't want to continue. Sorry, it went too far. The prank war is over. Yes, prank war is over. Sorry. So this time we will prank my girlfriend Lenka. It's gonna be cheating prank. Lenko! Lenko! Co je? Můžeš si prosím tě sednout? Proč? Ti musím něco říct. Co? Já už mám nějakou dobu milenku. A mě teď napsala, že je těhotná. Tady se stavili. Štipky se nekvěděnou. Tak mě to mrzí. Myslíš to vážně? Myslím to vážně, promiň. Myslíš to vážně, ty debile? Blubičku, zasraný, debile! Pardon.
Činěk thinks war is over, but no, this is my revenge. I told Lenka everything, and we have big surprise for him. Už? Yeah.